Výstavba okružní křižovatky v ulici Lukelská a Šmiralova je v plném proudu realizace. Musí se však stavět za provozu, což znesnadňuje nejen prováděné práce, ale i dopravní provoz. Proto bylo staveniště osazeno světelnou signalizací. Autobusy se tak musí otáčet na dobu stavby o ulici výše. Koncem roku 2016 bylo vydáno rozhodnutí o umístění stavby. V březnu bylo vydáno stavební povolení. Výměnu inženýrských sítí provádí firma Strabag z Prahy, ale bude provádět i autobusovou zastávku, o kterou se navýšila cena díla o necelých 650 tisíc korun. Tím také došlo k prodloužení termínu dokončení díla do 30.11.2017, ale není to jediná příčina prodloužení. E.ON požadoval přeložení energetických sítí, což by mělo být dokončeno do 30. prosince 2017. S výstavbou okružní křižovatky však byla spojena i přeložka elektronických telekomunikačních sítí, která vlastní stavbě musela předcházet. Tyto přeložky provedla firma Cetin z Prahy a kabelovou z televizi zde přeložil provozovatel. V průběhu realizace stavby na firmu Strabag provádějící stavbu nepředpokládaně vyskočilo několik kostlivců ze skříně v podobě objevu vedení zatrubněného příkopu dešťové kanalizace v úseku místní komunikace. Byly provedeny kamerové zkoušky a zjištěn havarijní stav dešťové kanalizace, která byla zborcená v úseku křižovatky. Kanalizace není vedena v technické mapě a projektanty tedy před stavbou neměl ani jak zjistit. Spolu s dešťovou kanalizací bude řešeno i křížení plynovodu, který byl veden přes příkop s hybkou a následně zasypán. Dále bude v místě okružní křižovatky provedena i výměna vodovodu, kterou provedou brněnské vodovody a kanalizace na vlastní náklady, přičemž jim zde pracující firma Strabag nachystá výkopové práce. Také ze zmíněných důvodů dojde k prodloužení doby výstavby o jeden měsíc, takže nový termín dokončení stavby bude 30. listopadu 2017. Okružní křižovatka nahradí stávající stykovou křižovatku a má vnější průměr 24 metrů s šířkou okružního jízdního pásu 6 metrů. Průměr středového ostrova okružní křižovatky je 7 metrů s prstencem šířky 2,5 metru. Na okružní pás křižovatky jsou napojeny tři stávající větve dvouproudých obousměrných místních komunikací a sjezd na přiléhající pozemek. Křižovatka je ze severní a jižní strany lemována chodníkem šířky 2 metry. U nového zálivu autobusové zastávky bude zřízen nový přechod pro chodce, kterým bude zajištěn přístup na autobusovou zastávku z chodníku na protější straně komunikace. Objekt řeší osvětlení nového přechodu pro chodce a osvětlení zálivu autobusové zastávky. Osvětlení autobusové zastávky bude z LED pásek o výkonu 12 W upevněných v hliníkovém profilu a pět svítidel s výkonem 114 W. Z toho vyplývá výrazná úspora energie, neboť současné výbojky mají 70 a více W, což při pěti výbojkách by bylo 350 W. Zastávka bude mít nový přístřešek pro cestující o rozměrech necelé 4 x necelé 2 x 2,5 metru bez bočních stěn. Stavba splňuje podmínky pro jejich užívání osobami s omezenou schopností pohybu a orientace a dosahuje požadovaných funkčních vlastností podle vyhlášky 398 z roku 2009. Celá realizace by měla stát necelého 5,5 milionu korun.